přeměna strategického prostoru pod sportovní halou na Březnické ulici postupuje do další fáze. Po jarní akci Výzva v srdci Zlína, ve které mohli lidé, firmy nebo instituce podávat návrhy na využití plochy a projektové záměry, schválila Rada města Zlína vyhlášení projektové urbanistické soutěže. Myslíme si, že parkovací dům je určitě potřeba, jak pro centrum Zlína, tak i pro čtvrť Letná. A myslíme si, že by tam měly být pravděpodobně i nějaké sportovní plochy, i se nám velmi líbí Muzeum veteránů. Cílem proměny 2,5 hektarové plochy je vybudovat funkční novou čtvrť, která přispěje ke zvýšení kvality života obyvatel. Mělo by zde dojít k umístění více menších, vzájemně provázaných objektů. Kromě nového veřejného prostoru by zde město chtělo vytvořit kulturní, bytové i obchodní plochy. Rádi bychom je přizvali do potom poroty odborníky z oblasti urbanismu, takže to budeme ještě tu porotu budeme potom řešit, ale určitě chceme, aby to byli odborníci, kteří mají i zkušenosti s řešením takovýchto ploch. Je to vlastně po dlouhé době jedna z, teďka z největších takových jako záměrů uprostřed města, na kterém chceme dál pracovat. Samotné vyhlášení soutěže by se mělo uskutečnit v září. S vyhodnocením pak město počítá na začátku prosince. V roce 2021 by mělo veřejnosti představit vítězný návrh.